Teď můžeš, já to vystřihnu. Tohle je losování Battle Show na rádiu Hip Hop Stage. Tu máme 20 MC na papírky rozstříhaný a losovat to bude Kimmy a tady Lazy Man, aby to bylo férový, že jako bych něco já dělal. Tady máte 2 ruce, já budu tady a můžeme si myslím začít jakoby tahat, tak já to nechám na vás radši. Tady máte ten cylindr. No a první jméno je Revolution. S Mosperem. To je dobrý, tyjo. Já si tohle prostě nemůžu odpustit. Ne. To se jako nezlobte. Další je Jeňa. A ten jde se šlapetem. Ne, dneska ne. No a další tady máme psa. Vorlose. Vorlos jde s Nefem. Myslím, že to je taky dobrý, no. Krásný. To budou souboje, jej, to je poslouchanost. Jej. MC Ondra. Další je MC Ondra. Úzkoprsá kobra. A ten jde se Sharkes. Tak pomůžu. MC Styl. Další je MC Styl. A ten jde se Sikem. Další je DLM. Který jde s Roastym. To je dobrý. Další je Dougie. Vem si ho do ruky. Zase ne. Sidok. Ještě Sidok. Pak. Se Sweetem. Ne, Sidok byl s tím předtím. Jo, tak já nevím. Tady je tolik lidí chce ty ceny, že ty bláho. Snad budu repovat i já, tyjo. Ale je tady Johnny Paylo. Ten byl s tím Sweetem. Ten byl s tím Sweetem, ano. Ano. Shorty. Další Shorty. Který jde s Desertem. A poslední je Johnny Machete se zbývajícím. A to je chvíle pro mě Felonem. Tak. Dobrý. Komerce. Takže ty to nezapomeň si pustit na rádiu Hip Hop Stage. Kdy? Každou neděli od 19 hodin. Čau.